Tak dámy a pánové, volám všechny příznivce DC komiksů, Aquamanu, Jasona Momoy. Proč? Protože takový český Jason Momoa právě teď přichází do Digi lidí. Tak jdem na to. František Mareš. Tak dámy a pánové, já jsem Laštovka a dneska je se mnou na drátě matador české reklamy, ale zároveň taky milovník historie a hodinek, František Mareš. Moc rád tě to vidím, Franto. Ahoj. Nazdar. Jsem rád, že jsi dorazil a samozřejmě jako matador české reklamy, zároveň digičlověk a sběratel hodinek potřebuje zlatý digitální hodinky. Mám tu jedny pro tebe s průsvitným páskem. Snad se ti budou hodit. A možná, že se ti hodí barevně i k té košili teď. Tak díky moc, to jsem vždycky chtěl. Vy, takovýhle krásný spout. Krásný digitálky. Jsou spoutě. Do sbírky. A máš nějaký takovýhle? Ne. No, to tak, jsou první. No tak vidíš. Tak já si je tady nechám a pak si je vemu, jo? Dobře. Taky vidíš, že jsem tě tak jako decentně urazil. Pojďme teda, kde se František Mareš narodil a jak ses dostal vůbec tomu, co děláš? František Mareš se narodil v takovém malém klacíkově v okresu Písek, v Albrechticích nad Vltavou, studoval... Takže jihočeský kapr. Jihočeský kapr v Písku, studium a povinná vojenská služba ještě. Aha, a přímo v Písku si byl na vojně? Přímo v Písku, částečně pak ve Stříbře v Táboře, ale musel jsem si to odkroutit. No. Dneska, když někomu řeknu, že jsem byl vlastně na vojně, většinou na to lidi přijdou, když se mě ptají, proč mám v řidičáku traktor, nákladák a návěs. Takže jim vysvětluji, že jsem si to udělal ještě v armádě. Tak tě vítám mezi traktoristy a kdy jsi dělal řidičák? Kdy jsi byl na vojně? 97. Říjen 97. Tak já mám řidičák na traktoru od roku 96. No tak to je těsně. No to je těsně. No. Takže jsem vlastně desátník Mareš, můžeš když tak mě říkat. Pane desátníku, jo. Můžeš mi vždycky říkat desátníku, no. A tam jsem si to odkroutil a potom jsem vlastně hned už šel směr Praha. Písek a Albrechtice pro mě byly málo, takže jsem šel směr Praha. Tady jsem chvilku tak se plácal, dělal jsem, že podnikám. Jak to? Nevěděl jsem vlastně co. Tak jako dneska všichni přesně vidí, co budou dělat, tak já jsem nevěděl vlastně vůbec nic. Věděl jsem, že bydlím na ubytovně někde v Butovicích. Ajaj. A získal jsem živnostenské oprávnění, podnikal jsem v rozvozu sodovek a vody. To jsem jako vlastně nějaký jako dodávku mu nákladňák. Ne, totiž můj tchán tehdejší, nebo bývalý teda, tak měl zástavárnu a někdo si k němu zastavil vrt na vodu v Humpolci. Ještě jednou. No. To přeci, to je jak s tím dolem, který nemůže nikdo vzít, ale je díra v zemi, ne? Ano, ale tady byl vrt na vodu v Humpolci a stáčecí linka. Aha. A jeho napadlo, že by tu vodu mohl stáčet do PET lahví a neprodávat jí komerčně přes supermarkety, jako byla tenkrát dobrá voda, tak, jo. Ale rozvážet jí po bytech, protože to bylo těžký. Jaký rohlík vlastně v té době. No, přesně. V té době všichni šíleli potom zmasírovaný tou reklamou, že voda z kohoutku je blé. A jediný, co tak se pije, dobrá voda, nebo já nevím, by si byla poděbratka. Tahali ty kartony domů. A my jsme vlastně udělali firmu, která rozvážela tu vodu byt po bytu. Aha. Já jsem měl ten úkol tenkrát obejít všechny byty, třeba na jižním městě, a nabídnout jim ten rozvoz. Aha. Takže jsem měl takový seznamy, psal jsem a zvonil jsem byt po bytu. Jako kdybych to našel, tak v té době už to byl zárodek té reklamy, protože po otevření dveří jsem měl přesně 30 vteřin na to, jestli ten člověk ty dveře zabouchne. Ty jsi musel rozlišit, jestli to je strejda v tílku a v trenýrkách, máma s dítětem nebo stará paní. A na základě toho jim říct, že to je buď těžký, nebo že to je kojenecká voda, anebo že jim to budeme vozit každý den. Jo. A to asi rok fungovalo. A to jsi měl nějakou jako připravenou prezentaci, nebo jsi to prostě dával tam jako na místě? Tak měli jsme nějaký... Měl jsi nějaký papír? Ano, měli jsme nějaký leták, nějaký set argumentů. Jak jste se jmenovali? Jmenoval jsem se Modrá linka. No tak...
Tak je to vodní linka, modrá linka. To je dobrý název. Jo, já jsem to donedávna měl ještě na svém CVčku někde, napsal jsem to anglicky jako Blue Line, ale no, myslím, že už jsem to smazal. Tak to bylo, že jo, Patera Vejvoda Procházka byla Blue Line na Kladně. No, tak já jsem to měl. Jako říká se, že vlastně každý, kdo dělá dneska v reklamě, by si měl zkusit vlastně sales nebo ve fieldu pracovat. Je to tak? A bylo to jako teda docela drsný, no. Mm-hmm. To docela drsný, no. A to je ještě teda jako ten přelom těch 90. a 0. let. 98, 9, no. A pak vlastně, když se to nějak sesypalo, protože to moc nefungovalo, tak jsem naskočil jako vlastně klasický sales rep do cigaretových biznisu. Mm-hmm. Dneska to je Japan Tobacco, tenkrát to byl ještě RG Reynolds. Jasně, i JT. A vozil jsem Camelky a Winstonky. No. Mm. A taky jsi kouřil? Kouřil, no. Jo, a dneska? A dneska kouřím elektronický cigáry. Jo, jo, ale no. Třeba taky JTI dělá nějaký svoje, ne? Oni mají ten plům takový. Dělají, a tak i u nás ve firmě je největší business BAT. K tomu se dostaneme. To je taková ta oblíbená věta všech těch podcasterů. K tomu se dostaneme. K tomu se dostaneme. No a tohle to podnikání skončilo, nebo ses jako... Ne, to podnikání nějak skončilo. Taky jsem přerušil kontakty s tou dcerou toho tchána. Je takhle. Čili vy jste byli normálně manžele a byl to taky rodinný podnik. No, my jsme se brali o něco později, ale jako mm-hmm. už ten krach byl jako těsně předtím, takže... Aha. A proč to nevyšlo? Málo rozvezený vody, nebo? To na to nemělo vliv. Já myslím, že logisticky jsme na to jako vlastně neměli. My jsme to tak jako, to byla taková partizánština, kdy to chvilku fungovalo, ale logisticky bychom museli fungovat úplně jinak a najmout vlastně jako speciálně. A vy jste to vozili z toho Humpolce vloženě? My jsme to vozili z Humpolce do Prahy a tady jsme najímali lidi, kteří to vlastně rozváželi dál, což byli často lidi, kteří přes den taxikařili a po večerech rozváželi vodu. A měli jste to v té době už v nějakých petkách? Jako, že to bylo? Měli, dokonce jsme měli už vratné petky. Jo. A přepravky, které byly vratné. A měli jsme i dvě příchutě, myslím, že malinu a kolu. Jsem dělali kolu, jo. No, tak to koupíš takovou trest, no. Kterou taková hnusná hnědá hmota, no. Kterou... Teda jsem mají lé do záchodu, by si chtěl třeba zbavit se nějaký to tak bylo, no. Toho kamene. A to se rozpustilo v sodovce a bylo z toho kola. To, pohoda. No. Takže říká, že odchodem i z té rodiny skončilo to podnikání, že se ani tchán nějak dál v tom nerealizoval. Ne. No a kam teda vedly ty další kroky? Do těch cigár. Do těch cigár, promiň. A žádná další škola tady v Praze se z tvý strany ani zájem nebyl? Můj zájem byl jako rychle odejít ze školy a vrhnout se do práce. Jo, jo. Jo, takže to byla jako moje nějaká jako představa, kdy já jsem tu školu jako bytostně vlastně nesnášel. Aha. Nevím proč, ale prostě sezení v lavici a učení se nebylo pro mě. Radši jsem jako pracoval a pracoval jsem pak jako o to víc a o to díl, a abych hlavně nemusel už do školy. Jo. Přitom, jako tobě vím, tak jsi jako chodící encyklopedie různých jako nějakých válečných operací, konfliktů, všech těch historie jako obecně. No a to jsem se doučil pak sám, protože jsem chtěl. Jo. No ne, takže bych jako čekal, že bys jako historik se třeba i mohl nějakým způsobem tomhletom směru dál vzdělávat jako i nějak, v rámci nějaké instituce. To se ti nechtělo. Ne, já myslím, že se můžu vzdělávat sám. No to jo, to určitě můžeš. No, jasně to. Jasně. Dokumenty na ČT2. No. No a v těch cigaretách jsi pracoval na čem? Zase jsi byl salesák? Zase jsi... Byl to vlastně čistý sales, a měl jsem na starosti desítky vlastně zákazníků, kterým jsem jak prodával, ale tam právě už možná začal nějaký zárodek, že součástí toho byl nějaký merchandising. Mm-hmm. To znamená snažit se vystavit ten produkt, zaujmout nějakýma setama POS. A tam jsme se střetávali právě, že na jednom obchodě jsem přijel já, vedle přijel Malborák, za ním přijel Lucky Strikeář. Venku jsme si měnili samozřejmě cigára mezi sebou a vevnitř jsme se snažili bojovat o to, čí plakát bude jako ve výloze na prémiovém místě a tak dále, a kde bude Shelf a kde bude Wobbler. A uváděli jsme ty naše zákazníky dost jako do krize, protože po nás už tam přijel Procter & Gamble a další, který se snažili zase tam nacpat jakoby jiný produkt. A to jste jezdili jako do jakých obchodů, třeba do trafiky? Většinou trafiky, velký obchody. Já jsem měl na starosti část Prahy a střední Čechy, vlastně z Dobříš, Příbram, Sedlčany, takže jsem celý den vlastně jako lítal.
Shell a Wobbler, to jsou takový ty reklamní ano, výrazy, tak ano. Jenom, aby jsme přiblížili zhruba pro někoho, kdo to nezná, tak jsou to takový ty různý reklamní jako poutače. Ano. Wobbler je takový ten, co visí z toho, z toho regálku, ale takhle se všude jak hejbe předělané takový ty plastový divný věci. Ano. A říká, že jste si měnili cigára, jako že, jste, že vám vlastně nechutnali ty, ty vaše? Nebo jako... Ne, to chutnali, to jsme byli jako všichni lojální, mm-hmm. ale tím, že jsme fasovali jako hodně cigár, tak jednou za čas prostě jsme vyměnili karton za karton, jo, jo, takzvaně jo. Nová chuť. Jasně, no. Tam si zjistil, že on to chutná většinou stejně. Stejně, no. Ale tak jako jednou za čas Malbora chtěl kamelky a ty jsem zase vyměnil za jako Lucky Strike. Jo, no to vidíš to. Já bych právě si myslel, že to je tak, že Malborák je tak sebevědomý, že říká, že jsou to ty nejlepší cigára. A to, že... to říkal vevnitř. To říkal vevnitř, jo. Ale venku si říkal, ty kamelky jsou výrazně lepší. Přesně. To je zvláštní, viď. A jak dlouho jsi to vydržel dělat tohle? Taky rok asi. Jo, jo, jo. Na to ti bylo třeba, já nevím, 25, 24? No to mi bylo míň jako. Jo, no, tak ty jsi byl teda hrozně... 20 nebo 21. Jo, a ty jsi byl teda hrozně brzo ženatý. Na dnešní poměry. No. No vidíš to. Taky brzo rozvedený. No, na dnešní poměry. No. No a co tě na tom nebavilo, na této práci? Vlastně se nedá říct, jako, že mě to nebavilo, ale tak hledal jsem se, no. Mm-hmm. Hledal jsem se, jako... Vlastně jsem neměl s tím jako až takový problém a to ježdění a komunikace s těma zákazníkama mě začala vlastně čím dál tím víc bavit. Mm-hmm. To, že skončila ta firma s vodou a to, že jsem pak vydržel třeba u cigára jenom rok, mm-hmm. to byla potom náhoda, k tomu se dostaneme. Jo, dobře. Ale vlastně jsem si tenkrát dokázal představit, že to budu dělat vlastně pořád, jo? Protože mm-hmm. v té době vlastně ten styl těch sales repů nebo ty obchodní zástupci byl celkem v kurzu. Mm-hmm. Bylo k tomu auto vždycky, to jsem vždycky chtěl. Jo, jo, a čím jsi jezdil? Nějakým Oplem strašným. Jo, a bílým, ne? Ne, byl modrý. Byl modrý. A bylo na něm obrovský logo Camel, takže samozřejmě to lákalo všechny. Podívat se dovnitř. Podívat se dovnitř, no. Někdy třeba s nějakým nástrojem, že? No, taky se mi to asi dvakrát stalo. A většinou tam nic nenašli, že? Ne, protože jsem to všechno samozřejmě vykládal každý den tam a zpět. Ale v té době jsem to bral, že to je celkem jako perspektivní práce. Auto, mobil, ježdění, neměl jsem nikde nad sebou žádného šéfa přímo. Jo, aha. Jezdil jsem sám, mohl jsem si ten čas jako rozvrhnout, jak jsem chtěl. A ty vlastně ty kontrakty s těma jednotlivýma obchodama byly vyjednaný, takže ty si... Přesně. Takže ty si vlastně jenom přijel a předával zboží, jo? Já jsem dělal biznis. No jasně. Místě. Dali se vydělat jen slušný peníze? No, jak se to veme, jo. Tak na tu dobu, pro 21-letýho kluka v 90. letech. To byly super prachy. Jo. Já najednou jsem zjistil, že z ubytovny už jsem měl tady garzonku. No, okamžitě, na Čečeličce na Andělu. Aha. Asi 25-metrovou. Zjistil jsem, že se v té 25-metrové garzonce vyspí 8 lidí po party úplně v pohodě. Se tam dá... Nestojel. No, ale že prostě se tam dají pořádat mejdany a zjistil jsem, že prostě mám peníze a i když jsem zaplatil všechny poplatky a zbylo mi na měsíc, já nevím, 6 000 nebo 5, tak jsem zjistil, že se to dá. No, že na pivo to stačí. No, na pivo to asi stačí. Cigarety jsem měl zadarmo. No jo, to je pravda. A auto taky. No a co je teda ta náhoda, co ukončila tuhle tu práci? No a ta náhoda je, že jsem se skamarádil vlastně s... takhle, ta moje bývalá žena, nebo v té době ještě žena, teda, pracovala vlastně tenkrát v personální agentuře, nebo v takovém zárodku těch personálních agentur. Jasně. A který to bylo? Byla to agentura Morgan & Morgan. A jejich šéfová vlastně už tu dobu se vlastně živila tímhletím jako headhuntingem. Jasně. A já jsem tam často chodil právě za svou ženou bývalou a tak jsme se jako bavili. A ona asi nějak vyhodnotila, že bych byl jakoby dobrý asi uchazeč. A nabídla mi práci v reklamní agentuře TVWA. Ano. U Pepy Vojty. Jasně. Takže TBVAčko s Josefem Vojtou. Přesně. A poslala... Kolik lidí tady už bylo a Josefa vzpomínalo? Že jo, a poslala mě k němu na pohovor. To mělo všem nějaký úskalí, protože moje máma tenkrát vlastně brečela. Aha. A říkala, že mě nevychovala k tomu, abych roznášel nějaký letáky pro reklamu. Do dneška se mi vlastně nedaří vysvětlit, že už je to jako jinak, jo? Jo.
To si myslím, že je častý problém jako reklama. Teď už se posílají maily. No, říkají se o tom spousta vtipů, ale jako že dělám s počítačem a takový. A když řekneš, že děláš v reklamě. V teple. A ani já jsem neměl úplně představu a šel jsem do Karlína, do Šaldovky, jasně, kde bylo sídlo vlastně TBVA k Pepovi Vojtovi na pohovor. Mm-hmm. A on mě vzal. Mm-hmm. A na jakou pozici? Junior Account Executive. No. To ještě v té době existovalo. Čili úplně to je vlastně taková ta nejnižší. Úplně. Tak pak už jenom recepční, bez urážky, že jo? No. Dokonce vlastně oni se zrovna stěhovali a já jsem jim vlastně pomáhal nosit krabice a po týdnu mi některý lidi řekli, že si mysleli, že jsem stěhovák. No. A já ne. A já jsem jim říkal, že jsem byl jako, že jsem vlastně Junior Account Executive. No tak junior jsi byl určitě, že jo? Junior jsem byl, Account Executive taky a dostal jsem klienta Nissan. Aha. A toho jsem vlastně dělal 5 let. A ten Grand Nissan docela bylo zajímavý, že to byla značka, která v Česku jako byla jedna z těch japonských, na kterou se jako myslelo, že to, já si vybavu německý claim, který k Nissanu byl, Erkan Zikan Nissan. No tak, to je super, ten tady nebyl, ale... On může, ona může Nissan. Super. To by fungovalo hezky česky. Ano, dneska by to bylo prakticky už na žalobu. No tak původně se ta značka jmenovala Datsun, ano. Což v angličtině znamená mrtvý slunce, Dead Sun, ano. Že jo, tak to přejmenovali na Nissan. Ano. No a co se tam staral? Bylo to jako vlastně adaptace jsem začal, nebo... No, ty první joby byly určitě jako klasické adaptace kampaní, vlastně, které tady byly, ale čím dál tím víc bylo vlastně jobů, který se dělají lokálně. Mm. Jo, a to znamená vymyslet jakoby většinou taktický kampaně, protože ty větší imidžový chodili vlastně už hotový zvenku, ale jako sám to zná, že adaptace není úplně jako jenom otrocký překlad, jo. I tam byla potřeba nějaká jakoby invence. Jo. A jaký jste měli tenkrát tam lidi? Protože to je samozřejmě doba, kdy tam pravděpodobně kolem tebe byli dnešní zkušený matadoři. Jasně, třeba Tomáš Rybnák byl vlastně strategický plánovač, což v té době si myslím jeden z prvních vůbec jako tady, jo. To bylo, ten planning byl ještě vlastně v plenkách, ale učil nás psát ty briefy a už jako to vlastně bylo. Řada kreativců, který tam vlastně byli, Jirka Hauška, který tady vlastně byl. Který teda tvrdí, že není kreativec jako branže. No, a další, který prošli vlastně, a do dneška jsem ještě vlastně v kontaktu s lidmi, se kterými jsem vlastně začínal vlastně. A Josef Vojta samozřejmě. A Josef, no. Josef jako jeden ze spolumajitelů vlastně. Tak. A když se zbavil tenkrát se s tou svojí švagrovou, že jsem to dobře vypočítal, kdo tě tenkrát přemlouval, chválil jsi za to, že tě vybrala, nebo že ti řekla, aby si šel tady do těchto těch... Počkej, myslíš personální agentury? No. Ne, švagrová to nebyla. To nebyla švagrová? Ne, švagrová to nebyla. No vlastně potom jo, já jsem ještě potkal po letech několikrát a tak jako pro mě to bylo vlastně jako otevření úplně nového světa, kde jsem doteď. Že ona vlastně mě poslala na pohovor někam, kde si myslela, že jako jsem jako dobrý šikovný kluk, že to zvládnu. Já jsem nevěděl úplně kam, ale zvládnul jsem to. A mi řekli, hele, bavni tady krabice a tahej. To bylo, protože se stěhovali, myslím, ze Zlatnický do Karlína. Pak přišli po dvou letech povodně, takže my jsme se stěhovali ještě pak mockrát. Ale jako obecně to samozřejmě nasměrovalo ten můj život, protože asi po roce v té reklamě jsem úplně věděl, že to je ono. Jo. No. To je bezvadný. Tak to bylo rok 2000, jsem to dobře vypočítal, když jsi říkal, že po dvou letech byly povodně. 2000, no. A Nissan, teď ta vzpomínka na to, že jsi vozil ty cigára, že jsi měl auták a že jsi měl mobil, to samozřejmě Junior Account Executive úplně ani v těch nejlepších 90. letech neměl. Že? Ne, to měl jsem 12 500 hrubého. Byl jsem samozřejmě bez auta. 12 500 hrubého, kolik to tak bylo? Bylo to po 10 000 čistýho? No tak těsně. Těsně. Byla to takzvaná desítka. Jo. Ale stačilo. Měl jsem k tomu mobil. Ten samozřejmě byl, auto jako nic takového samozřejmě nebylo. Takže jsi měl tramvajenku a... A no, přesně. No tu jsem neměl, tu jsem si nekupoval, protože jsem na ní neměl peníze. Jo, ona stála vždycky hodně. Prvních 10 let vlastně v Praze jsem jezdil na černo. Jo. Jsem měl ještě koule na to se hádat s těma revizorama. A to se ti povedlo, jo, někdy? No mockrát. Já jsem to prostě řešil tak, že když si dělal, že nic nemáš u sebe, tak oni nemohli nic. Takže první bylo lístek. Já jsem řekl, nemám. Legitku, nemám. Tak občanský průkaz, nemám. Tak půjdete se mnou, nepůjdu.
A když tohle ustojíš, tak ještě pak byl, ještě ten poslední level byl, tak já volám policajty, volejte. To byla ještě doba, kdy vlastně oni neměli ty policajty při ruce, že jo? No, takový... Což nemají ani dneska často. Já kolikrát vidím, jako, že tam postávají někde v tom metru právě i s policajtama. Takže, a pak mě i obestoupili jednou, asi tři, ale většinou vážili dohromady tolik, co já třeba, takže jsem neměl problém. Ale vydržel jsem tak do 30, pak už jsem na to neměl. Je jako... pravda, že vždycky jsem v tobě viděl jako postavu takových těch DC komiksů, jako je třeba Aquaman nebo někdo takový. To je jistá výhoda. Děkuju, Aquaman. Je to sympatiák pro tebe? No, tak... Tak Jason Momoa, víš? No, přesně. Tak já myslím, že tak trošku seš takovej. Jo, stylizuju se hodně do něj, kromě vlasů. Tak to je perfektní, no. No. Tak to chápu, že někdo si to jako mohl zkusit troufnout na tebe, pak si uvědomil, že to úplně jako není dobrý nápad. No, já vím, že to bylo jako neslušný a bylo to jako vlastně hrozný. Tak, určitě k tomu nevychováváš dceru, aby se... Jako, ne. Určitě má tramvajenku. To ještě má. Ona nepotřebuje, ale... Ale bylo to nutné, jako já, mě se fakt nechtělo, nebo já jsem měl pocit, že fakt nemám na to zaplatit tolik peněz za tu tramvajenku. Takže jsem to řešil tímhle způsobem a prostě nějak mi to procházelo. No. To nevadí, to je promlčený. Dobře. A říká, že po roce si uvědomil, že tohle to je teda ono, tohle to chceš dělat. A vybaví se ti nějaký ten moment, že by si řekl, jako, to je super, že tady jsem, všechny ty tendry a víkendová práce. A... Vlastně přicházeli další klienti ti a já jsem docela rychle rost. Mm-hmm. Z account executive juniora byl brzo executive, pak jsem byl dokonce executive senior. To taky je? No, taky to bylo. Jako bylo těžký se dostat. A pak jsem byl ten manažer, nebo junior manažer. Jo. A to byl vlastně jako raketově jsem rost, nebo jsem měl takový pocit, jo. A byli další klienti, jako Fab, Adidas, a prostě jezdil jsem s tím Nissanem na vlastně konference ven do Londýna, do Paříže. To bylo jako fantastický vlastně pro jako mladýho kluka. A tam si něco jako zajišťoval nebo se jenom díval, jako tam vystavujou nebo něco? Buď tam byly nějaký vlastně většinou prezentace, které my jsme tady pak používali. Aha. Dneska se tomu říká asety. Ano, jasně. Tenkrát se tomu říkalo kity. Kreativní kity. No, dobře. A to jsme potom tady adaptovali a aby jsme to dělali správně, tak jsme to museli slyšet napřímo v Paříži nebo v Londýně. No tak jo? Samozřejmě. A to byly jako agentury, které vás tam učili, byly nějaký spřátelení? Byla to TBVA vlastně. To bylo TBVA, normálně jako matka. Tak, TBVA vlastně zastřešovala fungování Nissanu vlastně po celé Evropě. Měla dokonce speciální agenturu G1, která sídlila přímo v Paříži. Někde na nějakým, co se podle toho jako jmenovalo, to G1? Nevím, ne? To nevím. To nevím. Jako, ale... Paříž má takový ty, že jo, ty městské části jsou taky očíslované. Myslím, že to bylo Boulogne-Billancourt, to si pamatuju dodnes. No, takže buluňský lesíček. Lesík, přesně. No. Ale zase to nesvěřili do ruky jenom Francouzům, ale celý ten tým ved Japonec Hidenori Miyoshi. Se taky pamatuju. Hidenori Miyoshi. Tak dobře, takže ty ses vrátil jako chytrej vždycky z té Paříže. Strašně, no. A byli i ostatní v tom týmu tady v Praze, nebo měli ty příležitosti, že by jako vyráželi do cizin? Do ciziny. Jo, tak myslím, že hodně, nebo v té době byli ještě další mezinárodní klienti v TBVA, byl to Beiersdorf komplet. Jasně, čili Nive a takovýhle krásný voňavý značky. Tam byl separé tým na to obrovský. Takže ty jezdili do Německa být chytrý. Pravděpodobně. A pak vlastně ještě jedna divize byla Henkel. Perzil a takovýhle krásný voňavý. To my jste voněli hrozně tam, že jo? No tak nevím, ale... No tak Nissan, nevím, jestli voněl, to byl smradlavý auto, ale... A potom dopracoval ses někdy k tomu, že by si měl třeba jako Nissana a jezdil si s ním? Ne, ale měli jsme hodně možností si půjčovat ty auta. Že Nissan Terrano, třeba to bylo tenkrát něco. Nissan Patrol třeba. Patrol, jasně. A měli jsme možnost vlastně hlavně ty nový modely si vlastně vyzkoušet, takže na vždycky několik dní jsme je měli v agentuře. Jo. A samozřejmě tím, jak jsem se spřátelil s těma brandiákama, kteří byli vlastně ve stejném věku skoro jako já, tak samozřejmě novinářský auta a další jsme si mohli půjčit. No, takže vlastně. To bylo jako skvělý. Jo. No a vzpomínáš na nějaký jako konkrétní model toho Nissanu, že by si tenkrát řekl, je to, kdybych byl bohatý, to bych měl? Jako ten Patrol mě vždycky bral. To byl jeden z mála jako... To byl takový Dakar vlastně. Těch skutečných jakoby offroadů. Kdy vlastně už v té době prostě přicházely na trh ty SUVčka a takový. A ten Nissan byl chvilku ještě takový jeden z těch jako matadorů,
toho pravýho offroadu, jakože, jo. Když taky tam byly nějaký samozřejmě kompromisy a ten mě vždycky jako bral, no. Všichni teroristi jezdí tou Toyotou Land Cruiser, že? No, jasně, samozřejmě. Nebo Hiluxem, což je takovej ten... Což ta Toyota si myslím, že musí mít trochu jako vrázky na čele, že veškerý záběry od ISIS přes Hamas je vždycky, že na té korbě musím říct, toho Hiluxu nebo toho se musím sedí, říct, prostě že to dokonce existuje prej mezi jestli CIA nebo kdo to údajně má jako označení, že se tomu říká Toyota Wars, no. Že to jako války s Toyotou a že se tak označuje přesně ty jako krize s nějakýma různýma teroristama, protože oni vždycky přijedou, místo nějakého obrněného transportéru měli ale tyhle ty Toyoty z té korby to jako mohli kosit. No. Je to tak. No, ale zároveň se Toyota snažila to vždycky dohnat tím, že tahala nějaký raketoplány a točila o tom různý jako reklamy, aby se dostala mezi tu Ameriku. Jo. Hele, negativní publicitu musíš vždycky přebít. No, to jo. No. Nelze se jí bránit. Takže si chtěl patrola, ale nikdy si to nepořídil. Ne, Pepa mi ho nikdy Vojta nepořídil. No. Mm. Jak dlouho jsi vydržel teda v té BVA? Vydržel jsem tam 5 let vlastně. I přes toho exekutiva jsem se doškrábal na toho manažera. Mm. Pak jsem teda udělal jako celou řadu chyb a Pepa Vojta mě zase zpátky degradoval na exekutiva. Nepovíde, jak se tohle to povedlo? Co to je celá řada chyb? Nějaká nešťastná událost. No já jsem tam nějak, jakoby, asi jsem rost tak rychle, že jsem přerost samozřejmě i sám sebe. Mm-hmm. Neměl jsem úplně jako nad sebou chvilku žádného nadřízeného a myslel jsem si, že to všechno vlastně už řídím sám. Aha. A až se vlastně jako podělalo několik zásadních věcí za sebou. Mm-hmm. A musel jsem zase zpátky jako na... Do domečku. No ne úplně na startovní čáru, ale jako bylo to pro moje ego velká rána. No to si umím představit. No. A vybaví se ti něco konkrétního, že by ti někdo řekl, jako hele, tohle nedělej, žádná výstraha, nic a rovnou, jako ne, Franta od zítřka je zase zpátky. Ne, jako fakt se to nakupilo a ten klient si na mě opravdu stěžoval, že jsem jako... buď zapomněl, vykašlal, nebo jsem vlastně neměl vůbec jako, já jsem vůbec neměl erudici na to, jako řešit některé věci, jako jsou mediální plány a nákupy médií a další věci. A došlo to až k Josefovi a ten mě zase zpátky jakoby degradoval. A sáhnul na peníze? To už si nepamatuju. Ne, ne. Protože většinou je to takový, jako že no to je jedno, říkejte mi, jak chcete, ale... Když... Ne, bylo to opravdu a nasadil mi vlastně šéfovou, která mě pak naučila jako řadu z věcí, které umím do dneska. To byla vlastně Vlaďka Dvořáková, která tam nastoupila, myslím, z McKennu a pod tou jsem teprve jakoby se naučil dělat jako tu správnou accountštinu. Tenkrát to byl takový živelný proces, který jsem dělal jako bez ní, ale ona mě skutečně naučila a dostala mě až na tu seniorní pozici toho manažera. Právě tím, jak byla prostě jako na mě přísná, byla taková proper. Mr. Proper? Dneska si říká proper. No. Takže ta mě vychovala a díky tomu jsem mohl pokračovat dál. Jo, a odešel si proč teda? Vlastně jako senior manažer po 5 letech jsem cítil, že bych se mohl stát tím direktorem, ale měl jsem pocit, že v TBVA není místo, což jako nebylo úplně. A řada mých známých v té době, Keša, Pavel Keller, Honza Paul, odešli do Scholz & Friends a mohutně mě vlastně jako lanařili, že tam bych toho account directora dělat mohl. A já jsem samozřejmě šel. Takže po 5 letech to bylo to pro mě těžké, protože jsem vlastně vyrost TBVA a myslím, že jsem tam mohl ještě zůstat určitě řadu let. A vy jste se s Kešou nějak znali jako mimo? Nebo Ne, my jsme se poznali právě v... On taky pracoval v TBVA. No my jsme se právě poznali v TBVA, a pak jsme spolu dělali v Scholzu, v Ogilvy, k tomu se dostaneme. No takže jsi nastoupil k Scholzům. Nastoupil a tam jsi měl na starost co? A tam jsem nastavil si Audi, na tom pohovoru jsem právě jako... Přidal si kruhy do značek. Mohl jsem prostě zazářit a mohl jsem dostat Audi a ty měli zase německý claim Vorsprung durch Technik. Ano, náskok díky technice. Ano. A nejenom Audi, další klienty a nový biznis a tak jsme se v tom Scholzu jako snažili. No. A tam jsi měl auták už jako služební? Audi. A už ale bylo jako služební auto. Ano. Žádnej Nissan Patrol. Ne. Jako na víkend jenom. Ne. A to bylo taky samozřejmě velký důvod. Tak důvod byl jakoby peníze. Chtěl jsem jako udělat nějaký krok v té kariéře. A samozřejmě služební auto. No. A co to bylo za Audi? A3. Jo, no to nevadí, takhle byla.
Jo, třídveřová, jako sotva jsem se do ní vešel, ale... Jsi vyndal přední sedačku a seděl si na zadní řidi, tak... jako v komandu, no přesně. Ne, jako, ale bylo to prostě moje taková beruška červená. Tak proč ne? Jo, prostě vojín na frontě je trošku něco jiného, než prostě někdo v generálním štábu. Jakoby, jo. My jsme měli vlastně party a nějak se to samozřejmě zvrtlo. Já jsem samozřejmě furt tvrdil, že musím ráno na ten pohovor, ale noc byla ještě mladá. A říkal, vy by rád nějak pobledlé, vy jste jako nervózní, vy neumíte pracovat se stresem, vám je asi špatně, nebo co? Natáčeli jsme třeba televizní seriál o jako kvalitě potravin. Desetidílnej, že jo. Tam na nás Ondřejem prostě vletěl, jo, seřval nás prostě na první dobrou, co jako si to dovolujeme a jak můžeme prostě točit takový jako zrůdnosti, že jo. Aha. Já jsem ani nevěděl, kdo to je v té době, takže jsem se zeptal, kdo, vy jste kdo, nebo a museli jsme to přetočit, jo. To je jak v trháku, to musíte přetočit. Jo. Takže jsme to museli přetočit, změnit tu dikci, že jo. Aha. A takových dílů jsme měli několik, to, jako když jsme říkali, že do tmavého pečiva se přidává vlastně karamel. Karamel a že, byl tmavý a ne žádný celozrnný. Přesně tak samozřejmě to je taky pravda, ale taky to nebylo nelegální. Jo. Takže zase to narazilo na problém u těch jako pekařů. Jo. Jeden díl byl věnován jakoby věci, který byl light a nelight. Jo. Takže sice jsou light, co se týká tuku, ale je to dohnaný zase cukrem a tak dále. Ale v tom jako to bylo jako super, strašně zajímavý job. Jo. Rok, dva, myslím, že jsme to dělali. No tyhle ty státní zakázky je vždycky problém obhajovat, že potom, když ten kontrakt vyprší, tak se pak dělají velký tendry znova. Že jo, vlastně pak jsme to nějak neobhájili po... Jo. A to jsi měl potom jaký klienty? Protože vím, že jsi Fogelovi vydržel poměrně dlouho. 10 let, no. 10 let. No potom vlastně jsem získal, když vlastně odešla Klasa, tak jsem získal taky vlastně obrovského klienta a to byla Česká pojišťovna. Zaměstnanci ČEZu měli prostě nějaký kurz pro jako speciální jednotky, ty, který jako vymáhají, no prostě plusem. To jsem chtěl říct právě na začátku, že jakoby já žádný umělecký ani kreativní vlohy nemám. Ne. No, snažím se to cpát jako do těch kreativců. Jo. Svůj vždycky kreativní pohled nebo jim dát nějakou inspiraci, ale málo to vychází, no. Jo. No a šel jsem doktorovi, který na mě vzal to sono a říká, máte tam zoubný nádor. Jako rovnou? Rovnou. Měl jsem to vždycky vypočítaný, abych se po té chemoterapii vyblil na bulovce a vydržel až na ten štosmajrák. No, těžký to bylo, no. Jo. No tak po asi 3 letech na to vlastně jsem ochrnul na půlku těla. A tak se jako naklonili a jednou jsem slyšel, jak... Jak to nedal, upad, no. Jak asi nedal likvor, který kape z míchy. Samozřejmě tyhle ty dvě nemoci mě naučily jedný výborný věci, která je dobrá jako obrana, a to je cynismus. Že bych mohl jít na takzvanou temnou stranu, jak jsem tenkrát říkal. Dneska to tak není, ale... Na klientskou stranu. Temná strana, což je klientská. Měli jsme na to kampaň, že ty lidi nám říkali výmrlé a víme jen já a podobný prostě. Tak teď jsme VML, klidně pojďme se vrátit k tomu sociálnímu státu a socialismu. A na druhou stranu Miskyvach musíš dát těch, já nevím, 10, 20, 50 milionů mrtvých. Je pravda, že jsi vrcholnej cynik, baví mě to hodně. Prezentovat prostě, že jsem si teďka přečet knížku o tom, jak když jsem unavený, tak se mám vyspat, když jsem smutný, tak si mám zacvičit a když prostě říkám ne, tak to znamená jako ne prostě. A začne mě bavit ty mechanické hodinky, ty strojky, jak to funguje, co to je automat a manuál a prostě. Já ti poděkuji, že jsi tady s náma byl a sdílel si svůj příběh. Já jsem Laštovka, dneska byl se mnou na drátě matador české reklamy, milovník historie hodinek František Mareš. Děkuji ti, Franto, buď zdráv, ať se ti vede. Díky. Naschledanou. Naschledanou. Ačíku, ahoj. My jsme vám chtěli říct tady s tímhletím chlupáčem, že celý epizody Ligy lidí jsou na herohero.co, jako civilní obrana, to se dobře pamatuje, / Laštovka na drátě.
A Archie všechny zásady civilní obrany ovládá. Třeba údery na kolenici, mávání žlutým praporkem. Herohero.co / Laštovka na drátě. Celý epizody Digi lidí. Tak se na vás těšíme. Že jo?